Prvý československý prezident Tomáš Garrigue Masaryk raz povedal, že ak má naša demokracia nedostatky, musíme prekonávať tie nedostatky, ale nie prekonávať demokraciu, a aj preto by sme sa tematike demokracie a občianskej spoločnosti v kontexte európskej politiky radi venovali pri tomto podcaste, pri ktorom vás vítam. Moje meno je Mária Mutiková a spolu s Františkem Talířem, ktorý nám o sebe o chvíľku povie viac, sa budeme tak československy baviť na tému Europe for Future, Future for Europe, angažovanosť mladých na západe a na východe. Konkrétne o rôznych výzvach a trendoch, ktorým ako Európania čelíme, o demokracii v strednej Európe, o úlohe a možnostiach mladých ľudí v dnešnej dobe a o tom, ako práve my môžeme prispievať k progresu občianskej spoločnosti a k vývoju politického diania. Tento rozhovor, respektíve táto debata, sa mala pôvodne konať v rámci týždňa politického vzdelávania v Niederaltaichu v Bavorsku pod záštitou organizácie Junge Aktion der Ackermann-Gemeinde. Tí z vás, ktorí poznajú Junge Aktion, vedia, že Osten Begegnung alebo Politische Weiterbildungswoche je eventom, ktorý sa koná každoročne už relatívne dlhú dobu, ale kvôli koronakríze bol tento rok zrušený, preto by sme vám túto debatu radi priniesli takto online. Rada by som teda privítala Františka Talíře, ktorý pochádza z Jižních Čech, zo Zubčic a ktorý je aktívnym mladým človekom, angažovaným v neziskovom sektore a zároveň aj v politickom živote na národnej a medzinárodnej úrovni. Fando, povedal by si nám prosím niečo o sebe? No, sme poradnosti a moc krát ďakujem za pozvání, ktoré odvážim. Tak mne je 26 let, som tady z Jižních Čech. Povoláním jsem historik, ale jak už zaznělo, tak jsem aktivní jednak v neziskovém sektoru, jednak v politice, do které jsem se dostal před pár lety, díky tomu, že v rodině máme takovou politickou tradici, řekl bych. A mě samotného politiku bavilo sledovat, když jsem potom měl možnost po nějaký čas pracovat jako asistent jednoho poslance, tak jsem začal víc i chápat, řekněme, její smysl, ne ten legislativní, ale opravdu možnost sloužit skrze politiku lidem. Potom přišla příležitost, o kterou jsem se přihlásil tedy, kandidovat za moji stranu do Evropského parlamentu. Tam jsem zvolený nebyl, ale dopadlo to velmi dobře, skákal jsem až na čtvrté místo a díky tomu ten příběh vlastně pokračuje. Dostal jsem důvěru být lídrem pro krajské volby, které nás čekají tento rok a tím pádem, jak už jsem říkal, ten příběh nějakým způsobem pořád navazuje. Uvidíme, jak bude pokračovat dále. Super, tak ti jednoznačne držíme palce. Náš dnešný online rozhovor by som rada začala otázku týkajúcou sa súčasnosti a zároveň aj budúcnosti fungovania Európskej únie v kontexte toho, že sme stále viac a viac konfrontovaní nárastom vplyvu rôznych populistických politických strán, antieurópskej propagandy, napríklad zo strany Ruskej federácie či fake news. A súčasná kríza spôsobená koronavírusom určite tiež nejakým spôsobom ovplyvní vývoj fungovania EÚ. Uvidíme, nakoľko to bude teda pozitívne alebo negatívne, k tomu sa ešte dostaneme. V dnešnej dobe, keď sa nad tým tak zamyslíme, tak sú demokracia a sloboda, ktorú sme si vybojovali, respektíve ktorá bola vybojovaná v 89., tak sú častokrát brané ako samozrejmosť, rovnako ako aj výhody, ktoré vyplývajú z členstva v Európskej únii a sú súčasťou života občanov, každodenného skoro, ako napríklad možnosť pracovať v zahraničí, cestovať alebo spoločná mena v rámci eurozóny. A môžeme vlastne konštatovať, že niekedy je impact EÚ na každodenný život občanov nedostatočne, respektíve nesprávne odkomunikovaný, k čomu prispieva aj taká určitá dvojtvárnosť vrcholných politikov, ktorí sa na zahraničnej pôde tvária proeurópsky, ale na tej domácej scéne sa vyjadrujú voči EÚ negatívnym spôsobom. Nebudem menovať, ale určite si vieme predstaviť viaceré tváre. A teda ľudia sú častokrát frustrovaní politickou situáciou v ich krajine a majú tendenciu podliehať tým populistickým rečiam, ktoré im vlastne ponúkajú jednoduché riešenia na zložité problémy. Takisto môžeme spomenúť hybridnú vojnu zo strany Ruska, ktorá nie je zanedbateľná v tomto kontexte a v tomto probléme. Teda mojou otázkou na teba by bolo, že čo si myslíš o tejto problematike, čo si myslíš o súčasnej situácii v rámci Európskej únie? A zároveň je to, že čo si myslíš, akú úlohu v tomto celom môžeme zohrávať my, ako mladí ľudia, ako mladá generácia.
A či sa vieme nejak voči populizmu v tomto kontexte vymedziť a či vieme zaujať proaktívny postoj ako jednotlivci? A tak toto by bola prvá otázka. Perfektní, moc krát děkuji za ní, za celý ten úvod, velmi důležitý. Já jsem měl vlastně příležitost žít ty 2 roky v Itálii, tím pádem se mohlo trošku komparovat, potom mám přátelé v různých evropských zemích, sestru svoji nejstarší mám vbranou v Nizozemí, tak můžu trošku komparovat ten přístup vůbec k těm evropským otázkám, k Evropské unii tak jako takové. I rozdílnou možná mentalitu, rozdílnou tradici. Každý z těch států je tam samozřejmě jiné dlouho. My jsme tam ještě stále velmi, ten náš východní blok, velmi, velmi krátce. Co je ale společným jmenovatelem, tak právě to, že se obávám, že jsme trošku usnuli na vavřínech, právě to, že považujeme mnohé ty výhody za automatické. A protože já jsem životně optimista, na všem se snažím nalézt tak nějaká pozitiva, tak si myslím, že tak korona krize současná nám taky ukáže vlastně, jaké to je mít zavřené hranice, nemoct cestovat a další věci, na které už jsme automaticky zvyklé. Vlastně takový trošku exkurs do minulosti, jak to dříve bylo. A věřím, že zase to povede aspoň někoho k přemýšlení, že to není zadarmo. Co myslíme, můžeme dělat jako mladí, je to, že bohužel vlastně tady se dostáváme i k tomu, proč jsem kandidoval do Evropského parlamentu. Jedním z těch důvodů bylo to, že jsem chtěl trošku vyburcovat tu svoji generaci, aby se zajímala o to dění. Mnozí ani nechodí volit, potom vítězí ty populisté, kterým stačí hrstka jejich věrných. Nicméně i ty, kteří chodí volit, tak k tomu přistupují tak jako velmi pasivně. Já rozumím tomu, že ne každý se hrne do nějaké strany, ne každý chce kandidovat, ale přesto se snažím popularizovat a apelovat, aby ti lidé se zajímali a je zvát, ať si do těch stran třeba vstupují. To je jedno, nemusí zhrát do jakékoliv, která je blízká jejich srdci, jejich hodnotám, ale aby opravdu do ní zkusili vstoupit, protože potom ty demokratické strany se dostávají do krize, tím, jak jsou personálně vyčerpané, už tam kandidují pořád ti stejní lidé, kteří samozřejmě nemají nové nápady, nedostávají žádnou zpětnou vazbu od té svoje členské základny, která stárne a postupně vymírá. A samozřejmě žádná ta strana není ideální, ale tvoří vždycky ti konkrétní lidé. A když tam ti konkrétní lidé nevstoupí, tak to už je pořád jenom horší. Takže když opravdu jako někdo má přání něco měnit, tak bych ho v první řadě moc poprosil, aby zvážil to, jestli by nechtěl vstoupit do nějaké té strany, třeba jenom na zkoušku, ale přece jenom se do té politiky aktivně vložit. Protože když se do ní aktivně nevložíme my, tak necháváme prostě prostor jiným, třeba těm, se kterými diametrálně nesouhlasíme. Veľká vďaka za tvoju odpoveď. Ja by som rada nadviazala práve na faktor občianskej angažovanosti alebo teda aj občianskej spoločnosti, ktorý si spomínala, bez ktorého by demokracia nefungovala. A rada by som sa posunula k ďalšiemu dôležitému pilieru demokratickej spoločnosti, a to k dodržiavaniu zásad právneho štátu. Práve v Strednej Európe, v krajinách Vyšehradskej štvorky, žiaľ s tým niektoré krajiny majú problém, zdá sa. Konkrétne napríklad môžeme spomenúť poľskú reformu súdnictva, ktorá je napríklad podľa Súdneho dvora Európskej únie v rozpore s európskym právom. Zároveň, čo sa týka Maďarska, tak vládnutie strany Fidesz, a tak tu by sme tých príkladov našli mnoho, čo sa týka Viktora Orbána. A napríklad možno spomenúť posledný zákon o dekrétoch, ktorý bol schválený pred niekoľkými dňami. V kontexte Česká a Slovenska by som skôr asi apelovala na také prebudzenie sa občianskej spoločnosti, ktoré tiež prišlo ako reakcia na určité udalosti. Napríklad v Česku sa teda minulý rok konali najväčšie protesty od dnešnej sametovej revolúcie. Aj v súvislosti s kauzou Čapí hnízdo na Slovensku v roku 2000, Slovenskom teda v roku 2018 otriasla vražda investigatívneho novinára Jána Kuciaka. Konali sa protesty za slušné Slovensko, odstúpili mnohí vysoko postavení vládni predstavitelia a tak ďalej. Tých príkladov by sa našlo mnoho.
Teda ja by som sa ťa rada opýtala, čo pre teba vlastne osobne znamená demokracia, demokratický štát, práve v súvislosti s dodržiavaním zásad právneho štátu v dnešnej dobe. A či si myslíš, že je to taký určitý boj, taký stály boj za tú demokraciu alebo také udržiavanie? A znova by som rada apelovala na tú úlohu mladých v tomto procese. Či vidíš nejaký potenciál mladých práve v tomto? Moc krát děkuji za otázku. Pro mě ta demokracie nebo demokratický stát je takový, který jak si umožňuje rozvíjet svým občanům opravdu jejich pestré aktivity, ať už se věnují podnikání, ať už se věnují umění. Zkrátka neomezuje je v tom, v čem oni chtějí být přínosem té společnosti. To je takový ideál, ke kterému se tu více, tu méně samozřejmě blížíme. Zazněly zde ty konkrétní příklady z našich zemí Vyšegrádské čtyřky. U nás to vnímám jako takový určitý souboj, protože jsme opravdu na hranici, řekněme, západu a východu. A je tady nějaký starý, když to hodně budu zjednodušovat a generalizovat, tak jako ten starší styl těch, řekněme, oligarchů, těch, kteří bouchají do toho stolu, kteří říkají silná slova, kteří právě jsou schopni klidně nejenom ohýbat, ale klidně jít za hranu těch demokratických pravidel. Jsem moc rád i za ten úvodní citát z tohle podcastu právě zakladatele naší republiky Tomáše Garrigua Masaryka. Sice, že není potřeba měnit demokracii, ale opravdu ti lidé, kteří tvoří, se musí měnit, protože ta pravidla, řekněme, kdyby se dodržovala, tak jsou nastavená aspoň u nás velmi dobře, ale nikoho nenapadlo, když vznikala nebo byla novelizována naše ústava, takže třeba prezident bude odmítat odvolat ministra a jmenovat někoho jiného na návrh premiéra. To prostě nikoho nenapadlo, ale náš současný prezident je natolik kreativní, že když tam nemá jasně danou lhůtu, tak si to různě protahuje a tak dále. Čili kdyby jsme tady měli ty představitele, kteří opravdu chtějí žít ten demokratický princip a chtějí dodržet ta pravidla, tak je samozřejmě ta situace úplně jiná, než když tady máme takové, kteří zkouší, co jim ještě projde, co už jim neprojde. Já si myslím, že to je jako relativně dlouhý proces, že ještě ani naše generace rozhodně nedospěje k nějaké demokracii, řekněme, vyspělej, výrazně vyspělejší, se obávám. Možná nejlíp na tom v tom evropském kontextu je Švýcarsko, kterou má samozřejmě silnou a velmi dlouhou tu tradici. Já tam také nějaké přátelé, jak když jsem tam byl před časem, před pár lety, jen tak na návštěvě, tak zrovna šli v referendu volit, hlasovat o tom, jestli budou mít všichni zavedeni nepodmíněný příjem. A oni to z 90% odmítli. Já jsem tak říkal, jako u nás by to bylo asi přesně opak, 90% by bylo pro, 10% proti, právě z důvodu té zodpovědnosti. Čili ta výchova k té demokracii je na několik generací. Nemůžeme se vymlouvat, že tady byl dlouho komunismus, už máme svobodu 30 let, ale opravdu jsme ještě silně ovlivněni tím stylem politiky právě, která jaksi je i svým způsobem pohodlná, protože spoustě lidí vyhovuje, že nemusí řešit, nemusí se o to starat. A na demokracii je opravdu náročná to přemýšlení, koho volit, číst ty programy. Je to kolektivní zodpovědnost, zatímco ten styl, když to zjednoduším, více východní, ruský, je prostě, že já tu svoji zodpovědnost hodím na někoho jiného a ty se o mě, člověče, postarej. Čili ta naše cesta, ten skutečné úsilí o demokracii je náročnější, je delší, ale věřím pevně, že je to ta správná. Začínat musíme u sebe, proto mám radost, jak tady, já mám vlastně radost vždycky ze všech protestů, v tom jsem trošku takový Francouz na barikádách. Ne, třeba vždycky se vším souhlasím, ale mluvil jsem i loni na těch Fridays for Future v Praze. Taky bych tam nepodepsal každou větu, ale už mi přijde pozitivní, že tady je mladá generace, která chce upozornit na to, že někde je problém. A to mi přijde klíčové, že ti lidé se zajímají a že ti lidé se nějakým způsobem angažují. A tady je kol opravdu na každého z nás, ať už se angažujeme více nebo méně, ale působit i na své okolí, nepřesvědčovat, že my máme pravdu tu správnou, vy jste špatní, protože pak se jenom kopou barikády a k ničemu to neprospívá, ale
řekněme, aktivizovat to svoje okolí, aby o věcech přemýšlelo, aby si hledalo relevantní zdroje, kriticky je hodnotilo a tím pádem, aby každý mohl opravdu se naučil nějakým způsobem si utvářet skutečně vlastní názor, ne ten, který mu naleje tu lepší, tu horší reklama. Čili tady jako vidím velký, velký úkol každého, ať už se tedy aktivně angažuje v politice nebo ne, ale každý může na to své okolí působit ve všech těch generacích, které potkává. Jednoznačně souhlasím s tím, že každý z nás může na svoje okolí působit a proto bych se asi ráda zpýtala těba, že na čo kladeš dôraz ako politik, na ktoré oblasti v rámci politiky a čo konkrétne by si chcel zmeniť? A zároveň, v ktorých konkrétnych oblastiach vidíš potrebu reformy v rámci štátu, na tej štátnej úrovni? Či už v Česku, pravdepodobne teda v Česku, alebo aj na Slovensku, alebo v Nemecku. A ako to vnímaš? Tak ja sám sa samozrejme zaměřujem na oblasti, které jsou mi jednak bližší, jednak odborně jim více rozumím, kterým se třeba budu věnovat, pokud příští volby skončí nějakou volenou funkcí více. Na jednu stranu je mi velmi blízká kultura, sám působím v divadle, stole jsem na konzervatoři a nějak to prostředí, i díky tomu, že můj strýc byl kdysi ministrem kultury, tak prostě znám. Na druhou stranu je potřeba nezaměřit se jenom úzce na jednu věc a proto se hodně, a i v kampani do Evropského parlamentu jsem se hodně věnoval životnímu prostředí, současným trendům, které vidím jako velmi pozitivní, postupného nahrazování těch jednorázových plastových obalů a tak dále. Čili to je další oblast mého zájmu. Například potom v té evropské legislativě jsem také zabýval otázku právě vývozu zbraní, jak jsem zmiňoval na začátku, z Evropské unie. Reforma je vlastně takový kontinuální proces, který je určitě potřeba na všech úrovních. Když bych začal možná tou evropskou odsora, tak tam jedním z mých taky cílů bylo se pokusit zase posunout o něco dále tu myšlenku, aby Evropský parlament konečně dostal právo zákonodárné iniciativy, která mi přijde, že by zdemokratičtila zase tu Evropskou unii a tím pádem přiblížila ještě více lidem, protože tady vlastně vidím ten problém, taky jsme na to narážili v průběhu těch předchozích otázek, že vlastně unie prostě hodně tak kritizována pro mnohé politiky, je to tý fackovací panák, na který hážou všechny ty problémy svoje domácí. Problém je asi v tom, že pro lidi je tak abstraktní, tak jaksi vzdálená, že ji nerozumí a tím pádem si ty informace neověřují a tím pádem ti politici s tím budou takto pracovat. Pokud by ten parlament evropský, který jeho šula se taky historicky vyvíjela, z kraje vlastně jenom takový poradní hlas, teď už mám mnohem více pravomocí, ale pokud by dostal i zákonodárnou iniciativu časem, až doba nazraje, nemusí to být zítra, tak si myslím, že by to byl krok zase správným směrem. Na té národní úrovni, jak už jsem říkal, u nás třeba mi přijde, že to máme relativně dobře nastaveno. Máme dvoukomorový parlament, což je klíčové. Byly by takové populistické tendence rozpustit horní komoru, rozpustit senát, říkat, že je zbytečný, ty senátoři sedí ani nesedí, jenom berou peníze, stejně nic nerozhodnou. Ale právě v těchto časech hodně, řekněme, populistům nahrávajících, my vidíme, jak ten senát je klíčový, co by pojistka demokracie. Zrovna tady v Čechách řešíme několik kauz souvisejících s Čínou, s Tajvanem a ukazuje se opravdu, že ten senát může být silným opozičním hlasem třeba vůči zbytku té politické reprezentace. Čili nemyslím, že je nutné něco tady reformovat, ale spíše opravdu to dodržovat a čelit těm populistickým tendencím, které říkají ne, zjednodušme to, je to žvanírna, jdeme proti tomu. Potom je samozřejmě případ ještě dalších států, jako již zmiňované Maďarsko, které naopak nejenže se nedrží těch stávajících pravidel, ale jde přesně posiluje vlastně tu moc do kruhu několika málo osob na úkor toho parlamentu. To už bych řekl, že je vyloženě nebezpečné,
Samozřejmě teďka je taková situace, že sice oni můžou říkat, ale my máme takovou podporu ve společnosti, že máme 2/3 v parlamentu, takže stejně na tom nezáleží. Ale záleží, protože samozřejmě ta situace, ty nálady ve společnosti se proměňují. V rámci té soutěže volební může převážit časem klidně jiná strana. A když potom najednou bude mít kvůli těmhle předchozím reformám negativním svázané ruce, tak to určitě nebude dobře. Čili ta situace v každém z těch států je do jisté míry odlišná. Klíčové mi přijde, aby ty parlamenty byly dvoukomorové a aby nebyly omezovány jejich pravomoce na úkor právě třeba jenom té čistě vlády. Děka. Velké děka. A na závěr bychom se tě ještě rada spýtala, a co si myslíš, že by mohla, o tom jsme se vlastně bavili celý čas, ale tak možno v zkratke takový nějaký message, který by si chtěl povědat mladé generaci, že co by vlastně mladá generace mohla pro budoucnost Evropy udělat a jak vypadá moderná angažovanost, jak vypadá moderní angažma, tak v zkratke. Co by si mladí mohli zobrat z tohto podcastu a co by si jim rád odkázal nám? Už jenom samozřejmě stručně, ale ano. První krok, myslím, že je dobré vždycky připomenout si kořeny. Já samozřejmě vyvodu, že jsem historik, ale taky jsem se snažil číst, studovat příběhy těch otců zakladatelů vůbec sjednocené Evropy, Adenauera, Schumana, de Gasperiho a dalších, pochopit ty jejich ideály, pochopit jejich zápal, oni to měli mnohem těžší než my dnes, ale právě když se jim člověk přiblíží, tak najednou začne chápat, jaké má třeba možnosti v tom svém okolí dneska. A o něco snaží, samozřejmě výrazně snaží výchozí pozici. Jaké jsou konkrétní formy? No tak už zde zmiňovaná přímá angažovanost, vstup do nějaké strany, případně kandidatura, případně zvolená funkce, ale dá se samozřejmě v té politice angažovat i z té druhé strany, to znamená dělat asistenta, být součástí týmu, který připravuje materiály. Těch možností je celá řada. A pro ty, kteří jako si ještě nejsou jistí, ke komu se třeba přidat, nebo jestli vůbec mají chuť se angažovat. Pro mě, já jsem měl to štěstí, že jsem mohl právě dělat po nějaký čas asistenta jenom poslancovi, tak jsem pochopil, ano, to je to, čemu se chci věnovat. Ale člověk může vyrazit třeba na stáž, kolik je možností už jenom v Bruselu na různé pozice a bohužel tam jako neprobíhá často nějaká zuřivá bitva, že by se tam hlásilo tolik lidí a někdo tam prostě jako ani ta místa nejsou naplněna. Čili mít oči otevřené, ta Unie dává enormně možnosti, stačí si je projít a případně mě klidně i osobně kontaktujte, můžete tam někam napsat moje kontakty a já vám rád poradím, kudy dál. Super, Fon, velká vděka, tak mi dáme do popisu určitě kontakt na Cipa. Tak já se ti chcem ještě raz velmi pěkně poděkovat za tvůj čas a popřát ti všechno dobré do budoucnosti. A tak, tak krásný deň ti ešte prajem. Moc krát děkuju a tešilo. Ďaká, ahoj. Takže toto bol online rozhovor s Františkem Talířem o angažovanosti mladých a európskej politike. Vám sa chcem všetkým veľmi pekne poďakovať za pozornosť a popriať vám ešte pekný deň a pekné prežitie veľkonočných sviatkov. Držte sa.